bariéru, jako překážku vlastně k tomu pravdivému obrazu. A jako opravdu díky vám, že jste jako to probourala, tohle i panu režisérovi. Jako, co vy říkáte tím krajíčkám? Já bych se velmi ráda dotkla něčího vkusu. A myslím, že to vím respektovat a tolerovat, jak se to někomu tak páčí. Ale tiež volím takovou jednoduchší cestu a myslím, že krása je nejkrajší, keď je jednoduchá a že někdy je méně víc. Já bych se ráda zeptala, v tom filmu bylo zmiňované, že církev nějak prověřovala pravost a nepravost toho jevu a že do vás píchali jehlama nebo tak. Jestli víc můžete říct k těm metodám, jak vás prověřovali a co to, jak jste tohleto prožíval? Tak na začátku mě to velmi vylákalo, lebo jsem byla malá, nemala jsem žádnou zkušenost s farármi, nevěděla jsem, byly to autority, vyrastala jsem na dědině. A nejprve, skôr to bylo tak, taká snaha o to nás vystrašit. Prostě vystrašit nás, že prostě či víme, či jsme si vědomé, že to nemusí být pravda, že jak je to je strašné, když to pravda nebude. Takže jsme se prostě stále rozprávali, išlo o to, že tam byli viacero lidí, kteří se vypytovali na to isté, osobitně Katky, osobitně mě. Potom vlastně tam byli prítomní po tom dení a počas zjavení tam něco vyšetrovali. No, nevím, nič také konkrétné, čo by vám približilo, že čo presne sa dialo. Neviem, čo vám toto pomôže, ale každopádne sa snažili o to, aby vedeli, ako to je. Ja vlastne tomu môžu ešte jednou dodať, pretože sme natáčeli v rámci toho materiálu. Ja si špatne slyším. V rámci toho materiálu sme natáčeli celou jednu linii vlastně s členy té komise, z minulé komise i té aktuální, takže v tom materiálu jsme měli vlastně k tomuhle strašně moc věcí a tam je, které vlastně ani Ivetka nezná, protože jsme v tom filmu nakonec se neocitli. A tam je asi vlastně podstatná, jsou dvě takové roviny. Jedna rovina je, že vlastně ta komise zkoumá, nebo církev zkoumá rovinu vlastně obsahu těch sdělení, to znamená, jestli odporují dogmatu nebo jsou souhlasí s dogmatem. A pak zkoumá právě celou šíři vlastně, jakoby jevu vlastně dá se říct každodenní reality, včetně vlastně života, života těch vizionářek, jestli vlastně žijí v pravdě, dá se říct, jako v tom smyslu jakoby církevním, takže a to je samozřejmě jakoby nesmírně široký spektrum a to pak posuzuje a to je právě to, co taky vlastně trvá tak dlouho. Takže kdyby to neodpovídalo dogmatu, tak to může být falzifikováno. Tak to církev se k tomu postaví, tak může postavit tak, že to je falzifikováno. Problém je na straně zjevení, ne na straně dogmatu. Ano, Církev se k tomu staví tak, že vlastně dogma je uzavřená věc a že všechny tyhle věci jsou vlastně, jak to říct, jako soukromá zjevení vlastně. Soukromá zjevení, která pokud jsou v harmonii, tak jsou projevem božské podstaty, pokud nejsou v harmonii, tak jsou projevem něčeho jiného. Tohle teda doposud nebylo. To je pořád vlastně šetření s tím, že ale zároveň jsou tam ty kroky, že v tomto filmu ještě arcibiskup tam říká, že to místo prohlásil za místo modlitby a teď v září vlastně to místo bylo prohlášeno za poutní místo, což je vlastně nejvyšší možný status z hlediska té církevní hierarchie, takže dá se říct svým způsobem, že se to zase jakoby posunulo dál. Můžete říct nějaký poselství, než lidem a lidem?
nějaké poselstvo? Že já mám takovou brožurku, která vyšla tady od pana Mráčka. Jak dovolíte, je tak zhrně možná několik věcí. Co čeká jako svět dál, protože mě tam to spěje, že jo? Asi bych se vyhla nějakým tým predpovediam o tom, co čeká svět. Protože myslím, že velakrát jsem od mnohých těch lidí vycítila to také, tu takovou chtivost vědět, co bude. Ale když se vrátíme k tomu, že to podstatné by se mohlo odohrať teraz, tak si myslím, že ten taký duch toho posolstva může oveľa viac pôsobiť, keď zostaneme v tejto chvíli. A Pana Mária samozrejme často spomínala modlitbu, tu takú snahu alebo ochotu proste hľadať svoj spôsob, ako komunikovať s duchovnom. Žiadala o to, aby sme, pokiaľ sme katolíci, pristupovali s tým takým hlbším postojom k sviatostiam, obzvlášť k spovedi. A potom všetky tie veci, ktoré možno už sami vieme alebo tušíme, to také dobro, pre ktoré sa môžeme rozhodnúť v každodenných situáciách, ktoré nás stretávajú v obyčajnom živote. Proste ja nechcem vytýčiť niečo ako matematickú rovnicu, totiž to si myslím, že duchovný život je o osobnom hľadaní každého človeka. A že to nikto nespraví za nás. Takže sa vrátim k tomu, čo som povedala na začiatku, že si myslím, že tá taká vernosť sebe samému, tá taká vnútorná úprimnosť k sebe a potom aj k Bohu, je tým takým vodítkom, ktoré nás môže posunúť ďalej. Vám děkujeme, že jste přišli. Dokončíte tady film, když se vám děkujeme.